Já si myslím, že asi můžeme postupně začít. Takže vás zde všechny Jasný, tak jo. vítáme. Jsme moc rádi, že jste si na nás udělali čas. My jsme jedni ze spoluzakladatelů Bez trestu. O našich dalších spoluzakladatelkách se dozvíte více na našem webu beztrestu.cz v sekci o nás. Já jsem Pavlína Zvolánková. Dnes vás budu celou debatu provázet a číst vaše dotazy. Na vaše otázky bude odpovídat pak advokátka Lucie Hrdá. Lucie Hrdá se ve své advokátní praxi dlouhodobě zabývá domácím a sexualizovaným násilím a problematikou obětí trestné činnosti. Je členkou Unie obhájců a vzdělává odbornou i laickou veřejnost. A nyní asi můžeme začít a vy můžete psát své dotazy do chatu a já je budu číst. Lucí. Tak já doufám, že jako já jsem neměla připravený vtip, takže vy jste lepší než já a máte připravené nějaké otázky na nás. Než je napíšete, tak já předpokládám, že všichni, co jste se připojili, tak vám asi nemusím bez trestu představovat, nicméně stejně to pro jistotu udělám, než se všichni připojíte, nebo než se napíšete ten svůj dotaz. Bez trestu se tady vzalo vlastně, protože já osobně jsem sdílela nějaké depresivní svoje kauzy a vlastně zkušenosti s tím, jakým způsobem probíhá trestání sexualizovaného domácího násilí v České republice. A spojili se se mnou ostatní zakladatelky a vlastně jsme si řekli, že je potřeba v této věci něco udělat. Takže jsme udělali Bez trestu. A Bez trestu je organizace, je to neziskovka, která ale není závislá na žádných dotacích a na žádných veřejných penězích. Všechno vlastně, protože my chceme být vlastně zcela nezávislé a chtěli bychom to z toho důvodu, abychom mohli říkat, co chceme. A nikdo nás nemohl podezírat, že říkáme vlastně věci, za které nás platí nějaká veřejná instituce. Takže z toho důvodu vlastně jsme zařídili financování z dola a to byla ta naše velká crowdfundingová kampaň na přelomu letošního zimy a ještě kousek jara, kde se nám podařilo vlastně vybrat na naše projekty víc než milion 300 tisíc korun během necelých 3 měsíců, za což opravdu jsme vděční a moc děkujeme. A budeme vám potom říkat, k čemu tady ty peníze budeme nebo chceme je používat podobně. A taky vám chceme vlastně říkat věci o tom, co děláme, co plánujeme udělat a podobně. Jinak my v současné době, tedy je nás několik zakladatelek, teď jsme přivzali další nové členy, kteří vlastně budou zapsaní s námi ve veřejných registrech. Tím teda děkujeme za dlouhodobou spolupráci. A máme rozděleno Bez trestu na několik týmů. Máme právnické týmy, například já vedu svůj tým, který se stará o vyhledávání těch rozsudků, které najdete na beztrestu.cz v sekci rozsudky. To je taková ta ošklivá sekce, ze které se dělá všem špatně, nicméně ta je základem Bez trestu, protože tam ukazujeme případy, o kterých vlastně lidi pochybují, že vůbec se staly a že existují a nechtěl mi to nikdo věřit, když jsem o takových kauzách vyprávila. A vypadá to tak, že vlastně všechny ty rozsudky pečlivě zanonymizujeme i ještě víc, než je vlastně povinné anonymizování soudů, a to za účelem ochrany obětí trestných činů, o které vlastně v těch rozsudcích jde, aby nebyly vůbec seznatelné třeba podle místa a podobně. A po vlastně tady té analýze se rozsudek celý zveřejní. A vždycky se mě ptají lidi, a proč to jako zveřejňujete celý, proč z toho neuděláte, děláte nějaký výtah a podobně. My jsme to zvažovali, ale zjistili jsme, že vlastně my máme, vzhledem k tomu, že vlastně zasahujeme, nebo chceme zasahovat do tak velmi profesionální a vlastně až jako akademické sféry, jako je trestní právo a trestání, tak my musíme opravdu se vyhnout tomu, že nás někdo nařkne, že třeba jsme nedali ten rozsudek celý a vystřihli jsme nějaké odůvodnění, které třeba vlastně
odůvodňuje to, proč byl ten trest takhle nízký a podobně. To znamená, že ano, já chápu, že pro lajka je složité se třeba přečíst nějaký 20-stránkový rozsudek, ale na druhou stranu má to přesně v takové podobě, jaké odchází od soudu a jsou tam přesně ty právní úvahy, které konkrétní soud vedly k tomu, aby dal takový trest, jaký dal. A nebo naopak si můžete všimnout, že tam takové úvahy velmi často chybí a že vlastně ty úvahy o tom, proč zrovna se tady dává podmíněný trest, nebo proč se chodí takzvaně pod sazbu a ukládá se podmíněný trest, i když by žádný podmíněný trest být neměl, tak proč ten soud se třeba omezuje, nebo že ten soud se třeba omezuje jenom na jeden odstavec, kterým ten trest v takovéhle výši v podstatě odůvodní, až tedy neodůvodní. Takže to je ten důvod, abyste to prostě mohli vidět celé a mohli si kdykoliv tam počíst, když vám bude moc dobře, budete si chtít zkazit náhodu. Tak jo, máme nějaké otázky? Tak jo, ano, už máme první otázky, takže první otázka je od Regíny. Je pohlavní zneužití dítěte promlčitelné? Ano, stejně jako další sexualizované trestné činy je samozřejmě promlčitelné a ta promlčecí doba ale se v tomto okamžiku vlastně nějakým způsobem pozastavuje do doby, než tomu dítěti je 18, to znamená, pokud pohlavně zneužité dítě bylo třeba v 11, tak ta promlčecí doba začíná běžet až od jeho 18 let. A dále ale třeba se taky ta promlčecí doba může nějak pozastavit třeba tím, že ten pachatel spáchá další podobný trestný čin, nebo ten samý trestný čin na nějakém jiném dítěti, nebo v tom trestném činu pokračoval, nebo třeba pokud utekl do ciziny. Ale obecně tyto trestné činy se, tady koukám na tu otázku, že to skončilo v 18 letech, kdy bylo dosaženo plnoletosti. Ano. To je vlastně to je ještě jiný dotaz, to pak přečtu pak potom, ten na to navazuje. Tak jo, tak já se to tady nějak zařídím, aby to na mě nevyskakovalo, to mi to bude rovnou číst. Takže ano, tyto trestné činy se promlčují, ale výhodou tady u těch trestných činů oproti jiným je, že ta promlčící doba vlastně běží až od doby dosažení plnoletosti oběti. Dobře, tak máme tady právě podobný dotaz od Moniky, kdy člověk zažije sexuální zneužívání ze strany rodiče. Když to chce v dospělosti nahlásit na policii, má na to vše, co se dělo, důkazy a tak dále. Má vůbec šanci, aby byl rodič potrestán? Monika dodává, dodá k tomu, že to skončilo v 18 letech, kdy bylo dosaženo plnoletosti a uteklo se z domova. Ano, samozřejmě tu šanci máte. Otázka jenom je, jestli to opravdu není promlčené. Když na mě se třeba obrací ženy, kterým se to stalo před 40 lety, tam je velmi pravděpodobné, že to bude promlčené, pokud ten pachatel to nedělal třeba na někom jiném, nebo víme, že v průběhu těch let třeba to dělal svojí manželce, potom svojí dceři a teď to dělá svojí vnučce. Jo? Ale já jsem tam viděla i otázku, jak je ta promlčecí lhůta dlouhá, na to nemůžu takhle odpovídat, protože každý trestný čin má konkrétní zákonnou sazbu a ta sazba se ještě liší u každého toho konkrétního trestného činu podle odstavce takzvaného. To je, my máme u každé skutkové podstaty jsou nějaké odstavce. První odstavec je ta základní skutková podstata a potom s každým dalším odstavcem nastává takzvaná kvalifikovaná skutková podstata, která znamená použití vyšší trestní sazby, pokud ji ten pachatel naplní. A každá trestní sazba má svoji promlčecí lhůtu. A opět říkám, tam jsou ještě potom věci nejenom té právní kvalifikace, ale otázkou ještě toho, jestli ten pachatel se toho třeba nedopouštěl a podobně. Tak a ještě tady má Monika doplňující otázku, že je to právě půl roku, a kdy to bylo 18 let zpět. To není. Tak máme tady další, tady máme dotaz. V médiích často říkáte, že domácí násilí je genderově podmíněné. Znamená to, že ohroženy jsou především ženy, nebo že na základě genderových stereotypů se vytváří podhoubí pro vznik domácího násilí mezi partnery? Je to obojí dvojí. To je dobrá otázka. První věc je tedy, že genderově podmíněné násilí opravdu znamená, že jak sexualizovaného, tak domácího násilí oběti jsou zejména ženy. Přičemž já vždycky, ale tady dávám ten dovětek, že oběťmi domácího násilí v jeho lehčích formách, to znamená v těch, které nejsou trestně postižitelné, jsou i muži, a to některé výzkumy uvádí i 50 na 50.
Ale jakmile vzrůstá závažnost domácího násilí a přehoupneme se přes tu hranici trestnosti, tak v tom okamžiku už většina obětí jsou ženy a toho nejzávažnějšího domácího násilí, kolem 95% jsou ženy. Co se týká u sexualizovaného násilí, tak tam také přes 95% obětí jsou ženy. Pokud mluvíme tedy o dospělé populaci, u dětí je to rozložení jiné. A pachatele jsou teda muži. Ale tady si musíme uvědomit, že v rámci že sexualizovaného násilí se vlastně týká nejenom heterosexuálních svazků, ale týká se i stejnopohlavních párů. A tady to procento sexuálně zneužitých mužů stoupá. A co se týká teda té druhé části té otázky, ano, genderově podmíněné násilí je vlastně znamená, že v důsledcích toho, jak je nastavená společnost, nebo v důsledku toho, jak je nastavená společnost, tak vzniká přesně tak, jak to bylo řečeno, podhoubí pro to, aby takové násilí mohlo být pácháno. Z tohoto důvodu třeba, to se třeba taky nelíbí odpůrcům Istanbulské úmluvy, protože přesně tohle, Istanbulská úmluva, což je ta úmluva proti násilí na ženách, kterou se Česká republika jaksi stále zdráhá ratifikovat, tak tato má přesně ve své preambuli, to znamená na začátku té úmluvy se říká, že ty státy, které ji podepsaly, jsou si vědomy toho, že v důsledkem vlastně dlouhodobé podřízenosti ženy vůči muži a přístupu ke vzdělání a přístupu vlastně společnosti k ženám jsou ženy obětí sexualizovaného a domácího násilí. A je to vlastně, můžeme si to všimnout třeba u domácího násilí úplně typicky, že ženy se stávají obětmi domácího násilí velmi často v okamžiku, kdy jsou na tom muži ekonomicky závislé, což nastává tedy za prvé, když mají malé děti a za druhé třeba v důchodu, protože ženy u nás mají za A nejdelší rodičovskou na světě a za B tady máme obrovský rozdíl v příjmech, to znamená, že potom mezi důchody u mužů a u žen je také velký rozdíl. A dokonce u nás k těm nejchudším skupinám obyvatel patří právě matky samoživitelky a důchodkyni, ženy důchodkyni. A to jsou okamžiky, kdy žena je ekonomicky zcela závislá na tom partnerovi a to je taky jeden z důvodů, proč ten partner se k ní může dovolit začít chovat nějakým způsobem a ona má velmi stíženou možnost potom odejít. Ale není to jenom to ekonomické podhoubí samozřejmě. Je to dáno i tou výchovou. My máme dlouhodobě se ženám říká, a tohle to musíš vydržet a rodina je na prvním místě a mně se dělo to samý a vždycky jsem to vydržela. Důležitý je, že máte ten barák a jestli on má rád ty děti a to, že nemá rád tebe, má ti tebe, to už jako je to jako vedlejší. Hlavně to vydržet a je to i vlastně to, jakým způsobem společnost mluví o ženách. Jo? Jestli teď jste se určitě všimli té debaty ohledně zákazu interrupcí ve Spojených státech, o tom, jak na to společnost reaguje, jak společnost vlastně reaguje na to, jak se bude rozhodovat o ženách, že jestli mají ženy právo na rozhodování vlastně o sobě a podobně. Takže to je opravdu, jsou genderově podmíněné násilí, má tady ty dva zdroje, nebo to, když mluvíme o genderově podmíněném násilí, tak to znamená přesně tyhle ty dvě skupiny, nebo ty dvě oblasti. Máme tady právě i dotaz, jaký máme názor na ilegalizaci potratů v Americe. Já tady teď musím zastavit a říct, že bez trestu jako takové, za které tady teď momentálně mluvím, na tohle žádný názor nemám. My jsme česká neziskovka, která řeší úplně tu poslední fázi, různé neziskovky řeší různé fáze domácího násilí, jako je třeba pomoc obětem, prevence znásilnění, prevence šikany a podobně. A my řešíme až úplně tu finální část, to znamená průběh trestního řízení a ukládání trestu za sexualizované a domácí násilí. A tudíž tady ta skutečnost se nás netýká. To znamená, že tady odpovídám já za sebe jako hrdá a já jsem rozhodně
pro choice, to znamená, že upírání práva na potrat je podle mě vlastně upírání základních ženských práv. A základních lidských práv, protože ženská práva jsou lidská práva. Tak další dotaz je od Alžběty. Co by si měl zdravotní sestra všímat na pacientech, pacientkách, aby si mohl vlastně všimnout oběti domácího násilí? To je také otázka, na kterou budu odpovídat jako hrdá a ne jako zástupkyně bez trestu. Protože říkám opět, my řešíme tady tu problematiku trestání, ale samozřejmě ráda odpovím. Chce to všímat se toho, jestli třeba s ní ten potenciální pachatel chodí do ordinace. Ordinace jsou vnímány jako safe space, to znamená, pokud máte jakoby, pocit, že je nevhodné, aby tam ten doprovod s ní byl, protože ona působí, takže se ho bojí o tom teď vykázat, že se ho bojí a podobně, tak to je první věc. Potom to jsou samozřejmě změny u dlouhodobých pacientů, tak je potřeba vnímat změny chování, změny, ale i třeba psychosomatické, to znamená některé ženy třeba po znásilnění přestávají menstruovat, nebo trpí poruchou příjmu potravy, nebo mají nevysvětlitelné bolesti a podobně. A to jsou právě věci, na které lékaři velmi často zapomínají, protože sexualizované a domácí násilí má právě velmi velký dopad v psychosomatice a potom se léčí nezávisle na sobě spousta různých věcí, ale má to tu jednu příčinu. A potom jsou to samozřejmě ty viditelné věci, to znamená škrábance, kousance, spáleniny, řezné rány, to, že najednou ta oběť je velmi třeba hubená, předtím taková nebyla, ztrácí na váze, vypadávají vlasy a podobně. Takže to jsou všechno věci, které by měl zdravotník sledovat. A jenom upozorním na to, že máte dvě úplně skvělé metodiky od Ministerstva zdravotnictví z roku 2008, z dubna a května a jsou normálně volně přístupné, můžete si je vygooglit a jsou to metodiky přístupu lékařů k obětem domácího násilí, ta první je k dětem nebo k dospělým a ta druhá je k dětem a jsou úplně blbůvzdorné, krásně popsané a můžete si tam super přečíst ty návody, včetně toho, jak mluvit s potenciálními oběťmi. A tady máme další dotaz od Reginy. Kdy a kdo má povinnost sexualizované násilí, domácí násilí, pohlavní zneužívání nahlásit? Jde mi o to, že pokud si oběť nepřeje to řešit, budu tohle rozhodnutí za všech okolností respektovat. Tady se klíčou dvě věci. První je respekt k právům oběti a k tomu, co ta oběť chce, a druhá je oznamovací povinnost ze zákona. U většiny trestných činů, kterými lze spáchat domácí násilí, tak tu oznamovací povinnost nemáte. Ale u některých trestných činů to tak je a je to dáno přímo zákonem a zákon tím říká, že to jsou tak nebezpečné trestné činy, že je potřeba chránit tu oběť za každou cenu. Třeba klasické domácí násilí pod ně nespadá, ale spadá tam pod ně znásilnění dítěte nebo tam pod ně spadá týrání dítěte. A to i přesto, že víte, že se to dělo v minulosti a dnes už to nehrozí, ale stejně to oznámit musíte. Zatímco u pohlavního zneužití, to je takový ten trestný čin, kdy 15-letý chlapec spí s 13-letou dívkou a vy víte, že už to nestane, nebo mezi tím ta dívka zletěla, tak tam to oznamovat nemusíte, protože ta problematika neoznamování je taková složitá pro lidi, ale dá se velmi dobře vysvětlit, že když se podíváte do trestního zákoníku, tak tam máte dvě skutkové podstaty. Jedna je neoznámení trestného činu a jedna je nepřekažení trestného činu. A ten trestný čin neoznámení, to jsou všechny trestné činy tam, kde víte, že se to stalo v minulosti a už se to nemusí opakovat. A nepřekažení, to jsou ty trestné činy, u kterých víte, že se to dělo a velmi pravděpodobně se to dít bude. To znamená, máte podezření na to, že se to dít bude. A to jsou ty trestné činy do budoucnosti. A tam to opravdu nejde nějak jinak, než oznámit. A v těchto případech opravdu zákonodárce jaksi upřednostňuje to, že se to nahlásit musí, protože předpokládá, že ten pachatel v tom bude pokračovat. To znamená, že se vlastně ta oběť z toho jen tak nevyvlíkne a nemůže se nějak sama ochránit. Za druhý, jak se předpokládá, že tak je velmi možné, že to bude dělat víc lidem. Tak, další dotaz je znova od Moniky. Co bude následovat, když se podá trestní oznámení za sexuální zneužívání dítěte, když to není tedy promlčené? Na co vše se připravit?
Tak to je otázka, jestli to podáváte za sebe, jako za poškozenou nebo poškozeného, anebo jestli to podáváte jako svědek. Pokud to podáváte jako svědek, tak nemáte žádnou důkazní povinnost. Jo? Lidi vždycky mi říkají, no já si myslím, že se někde něco vedle děje, ale nemám žádný důkaz a nechci být zapráskače. Tak tohle je prosím vás ta nejhorší možná myslitelná omluva, jakou můžete v té věci mít. Nedokazujete vy, dokazuje policie, soudy, státní zástupci a vy rozhodně nemáte žádnou dokazovací povinnost, tak jako je to třeba u civilního soudu. Vy prostě máte to podezření, máte oznamovací povinnost a musíte tomu nějakým způsobem zabránit, takže to jdete oznámit a zbytek už je na té policii. A tam, pokud to vlastně vystupujete jako svědek, tak se vás vyslechnou většinou jednou nebo dvakrát a potom možná ještě u soudu a to je všechno. Pokud tam jdete za poškozenou nebo jakož to poškozená nebo poškozený, to znamená oběť tohoto trestného činu, tak to znamená, že budete podávat trestní oznámení, potom budete velmi pravděpodobně podávat takzvané podání vysvětlení, což je úkon, kterým ta policie vlastně jako zjišťuje podrobně, co se stalo, ale tento úkon není použitelný před trestním soudem. To znamená, že tento úkon se později musí minimálně jednou opakovat, a to po zahájení trestního stíhání pachatele. Když je zahájeno trestní stíhání pachatele, tak potom vás budou vyslíchat ještě jednou. Všechno je lepší požadovat, pokud se jedná o dítě nebo o takzvanou zvlášť zranitelnou osobu, to u těch sexualizovaných trestných činů je to velká většina, aby vás vyslychala osoba stejného pohlaví, abyste byli k tomu speciální výslechové místnosti, aby se tento výslech nahrával za přítomnosti obhájce nebo třeba státního zástupce, tak aby potom nemuselo dojít k opakování tohoto výslechu. A máte spoustu práv, máte třeba v případě znásilnění nebo utýrání dítěte, nebo pokud jste osoba s nějakým psychosociálním nebo fyzickým handicapem, tak máte nárok na to, abyste měla advokáta v trestním řízení zadarmo tady k tomu. Máte práva na to, aby ty orgány činné v trestním řízení zařídili, aby ten pachatel se s vámi vůbec nikdy neviděl, aby vy jste ho nikdy neviděli při jakémkoliv úkonu trestního řízení. Máte právo třeba požadovat, aby on vás nekontaktoval nebo nekontaktoval vaši rodinu, protože k tomu slouží vydání předběžných opatření v rámci trestního řízení. Máte právo požádat třeba o peněžitou pomoc Ministerstvu spravedlnosti, pokud vám byla způsobena nějaká újma a na zdraví. A máte právo na to dostávat informace o tom, jestli ten pachatel byl za dovazby, nebo z ní byl propuštěn, nebo třeba z ochranného léčení a podobně. Po případě, pokud byl odsouzen, tak jestli ho náhodou už nepouští třeba na podmínku. A těch práv je opravdu hodně. Ten katalog je široký a složitý a proto já doporučuji vždycky za těchto okolností si na tohle vzít advokáta. Spoléhat na to, že vám ten policejní orgán řekne, helece, máš na to právo, znáš nějakýho, neznáš, no tak my ti tady pomůžeme, nějakýho ti tady ustanovíme. Na to prosím nespoléhejte, rozhodně se na nějakého obraťte sami. Tak pak máme ještě další dotaz od Marie, chtěla by se zeptat. Četla jsem, že mediace v rámci domácího násilí mezi partnery je neúčinná a v západních zemích se už od ní upouští. Jak je to v české praxi u soudu? V západních zemích se od ní upustilo už v 80. letech, když se v 70. letech pokusilo ji zavést. My jsme tady o 50 let pozadu, což vlastně vyplývá i z toho, co teď říkám. U nás, přestože my máme zcela, nebo mediátoři, kteří jsou sdružení jako mediátoři ověření, certifikovaní, ti, kteří mají mediátorskou zkoušku, tak to mají přímo vlastně řečeno v rámci těch svých etických norm, že nemohou mediovat vlastně domácí násilí, nebo oni tam nemají, že to je domácí násilí, ale že mohou mediovat prostě jenom dvě strany, které jsou si rovny. V okamžiku, kdy máte domácí násilí, tak tam je jasná mocenská disbalance, domácí násilí prostě vypadá takhle. A nemůžete mediovat, protože vždycky jeden z nich má návrh. A soudy ale pořád ještě nařizují docela často, nicméně nám se třeba daří, když tam soudu napíšeme, proč z jakého důvodu odmítáme tu mediaci, takže ji zruší a ani nemohou nějak sankcionovat to, pokud se ta oběť nechce mediovat. Tak, dál máme tady dotaz od Jardy. Co dělá v případě, že na násilníka zavolám policii, tak přijde a oběť ho kryje? Tak asi myslím si, pak přijde a oběť ho kryje? Děje se čas od času u sousedů, alkoholik bije matku, případně svou přítelkyni. Máme to pořád na hlásy, když to nikam nevede? Ano, já bych to hlásila pokaždé, protože pokud tam ta policie pojede po pátý, po šestý, po sedmý, tak už je vidět, že to je trestný. Já vám to vysvětlím jinak. Tam jde o to, že běžné trestné činy
které se dějí mezi partnery v domácnosti, tak podléhají takzvanému souhlasu poškozeného s trestním stíháním. To znamená, že tam ta oběť musí dát souhlas s trestním stíháním pachatele. Ale zákonodárce věděl, že tady to je nebezpečné v okamžiku, kdy se jedná o domácí násilí, protože ten souhlas oběť velmi pravděpodobně by nedala z důvodu strachu nebo závislosti na pachateli. Tudíž tam tenhle ten souhlas předem vyloučil a nespadá trestní čin paragrafu 199 trestního zákoníku, to je týrání osoby žijící ve společném obydlí, pod takzvaný paragraf 163 trestního řádu, kde je potřeba dát teda souhlas oběti s trestním stíháním pachatele. A pokud domácí násilí, ty útoky trvají nějakou delší dobu a mají nějakou intenzitu, tak by policie správně měla zahájit trestní stíhání, nebo aspoň minimálně prověřování teda na začátku pro ten paragraf 199 a ten už souhlas oběti. Tam může toho pachatele stíhat i proti vyslovené vůli oběti, té oběti. A pozor, pokud v té domácnosti žijí děti, tak je to samozřejmě ještě trestní čin vůči tomu dítěti. To znamená, pokud ty děti se na to jenom dívají nebo jsou toho svědkem, to znamená, že to můžou třeba slyšet, tak je to trestný čin ohrožování dítěte, pokud to není přímo na ně. To znamená, pokud někdo nebije přímo, je to týrání svěřené osoby. A tady ta policie musí vždycky volat OSPOD. A OSPOD, pokud by takovou rodinu v jejím dalším monitorování zjistil, že se tam něco takového děje, tak má opět oznamovací povinnost vůči policii. Takže já si myslím, že ano, dosáhla bych. Jakmile se jedná o děti, tak vždycky. Tak máme tady dotaz od Marie přímo na Jardu. Tak pokud bych chtěl nějakým způsobem doplnit, partnera nikdy nevykázali, institut vykázání. Takže to případně, pokud by pak chtěl Jarda doplnit a doplňuje ne nic. Takže... To vykázání sice oběť nemusí žádat, ale přesně jak říká pan Jarda, můžou na to ta policie kašlat. My totiž máme statistiky, když se podíváte na statistiky vykázání v jednotlivých krajích, tak v některých krajích se vykazuje velmi často a v některých se nevykazuje prakticky vůbec. A to neznamená, že by v těch krajích nebylo domácí násilí. A tam to znamená, že ta politika to v rámci školení tady těch policistů, jejich třeba vedoucí a podobně, tak prostě inklinují k tomu, že domácí násilí se jich netýká a že to nějaká hysterka krásně bude příští týden zase za ručičku a už to nemusí řešit. Problém je opravdu, že ona s ním klidně půjde za tu ručičku, protože problematika domácího násilí je velmi komplikovaná a jeho dynamika je taková, že oběť se průměrně 22krát rozhoduje, než toho pachatele opustí a domácí násilí je dlouhodobé. A ignorování vlastně tady té dynamiky nebo nevzdělanost té věci této dynamiky se potom samozřejmě vymstí nakonec té konkrétní oběti. A tady jsme vlastně u jedním z cílů bez trestu, protože my jsme si v rámci bez trestu dali několik cílů, které vlastně chceme dosáhnout, které chceme dosáhnout, a to i za vaší pomoci a za vlastně pomoci těch peněz, které jste nám svěřili, za což vám opravdu děkujeme, protože vybrat 1 300 000 pro neziskovku za ještě tak mladou, jako jsme my, za takovou krátkou dobu, to je opravdu něco neuvěřitelného. To znamená, že je vidět, že vám na tom záleží. A těm lidem, kteří přispěli, a když jsem se dívala na výpisy z toho Donia, tak to byly opravdu drobní dárci, kde se prostě přispívalo po stovkách, desítkách korun. A to znamená, že vás bylo opravdu hodně, kteří přispěli. A tak jedním z těch cílů, které my prosazujeme, je povinné vzdělávání soudců. Ne všech, protože je nám prostě zjevné, že bohužel toto v České republice neprojde, ale vzdělávání soudců, kteří přicházejí do styku s tímto druhem kriminality, to znamená se sexualizovaným a domácím násilím, tak, aby se povinně museli vzdělávat ve viktimologii. V této věci vlastně jsme pořádali konferenci v Senátu, jednáme s politiky, jednáme s ministerstvem spravedlnosti, vlastně řešíme možnosti, jaké povinné vzdělávání soudců přináší, protože podle zákona nelze na soudcích vyžadovat, aby byly takto vzdělávání. V současné době vlastně je preferovaná varianta, která vlastně se líbí i nám, že by byl zřízený vždycky u každého soudu specializovaný senát na sexualizované a domácí násilí,
který by vlastně ten soudce soudil, jako máme třeba specializované pro vojenské trestné činy nebo pro nezletilé, tak tady by tento soudce byl specializovaný. A pokud by to samozřejmě dělal někdo dobrovolně, tak tam předpokládáme mnohem vyšší procento motivace. A u těchto potom soudců by tam bylo to vzdělávání povinné. Ale zatím to, by to předpokládalo změnu zákona, je to velmi složité. My víme podle informací z Justiční akademie, že existují soudy, na kterých třeba za poslední 3 roky nebyl na žádném školení, ani jeden soudce na žádném školení. To znamená, že tam, přestože oni to mají to placené jako pracovní náhradu, zajistím tam ubytování, zajistím tam odvoz, dovoz, zajistím tam jídlo, tak prostě třeba jejich předseda senátu to nepodporuje, nebo oni sami nejsou dostatečně nemotivovaní k tomu, aby na taková školení jezdili. A pokud někdo soudí 40 let, tak to podle toho potom taky vypadá, protože ty viktimologické poznatky se minimálně jednou za 10 let nějakým způsobem vyvíjí. Je třeba na ně nějakým způsobem v rámci rozhodovací praxe reagovat. Já pojedu na mezinárodní konferenci o vzdělávání soudců, která se bude konat na konci října, nebo přelom října a listopadu v Kanadě, kde vlastně budu i vystupovat s příspěvkem na téma vzdělávání soudců v České republice a budu se snažit vlastně o tam teď nazbírat nějaké další možnosti, jakým způsobem to dělají v jiných zemích a zejména teda, jaký tam byl vývoj k tomu, aby podobnou změnu třeba legislativy přijali. Takže o tom tohle je vlastně aktivita, v které bez trestu podporuje kanadská ambasáda, které tímto děkuji, která celou tu cestu platí, protože oni jsou naším velkým spolupracovníkem. Takže to je jedna věc. Další náš cíl je vlastně působit na změny v trestání toho sexualizovaného a domácího násilí tím, že se bude o věcech mluvit. Proto taky máme na beztrestu ty rozsudky, o kterých jsem tady na začátku mluvila. A my vlastně jejich prostřednictvím upozorňujeme na to, že se nejedná o excesy, ale že je rozhodování takové, že 86% pachatelů pohlavního zneužití, více než 50% pachatelů znásilnění a 3/4 pachatelů domácího násilí odchází od soudu s podmínkou, že tyto nízké trestné činy nejsou excesivní, že jsou ukládány i tam, kdy vlastně by měl být ze zákona ukládán, měl by být ze zákona ukládán nepodmíněný trest. A vlastně dva způsoby, jak to můžeme dosáhnout. První je hovořit o tom se soudci a řešit vlastně, proč se to děje. My se domníváme, že jedním z důležitých tedy těch vstupních podmínek, nebo jedna z nich je, že soudci se nevzdělávají v těchto věcech, to znamená, takže nerozumí té problematice. A druhý, že tam dochází k velmi zásadní bagatelizaci následků sexualizovaného a domácího násilí na oběť a i na společnost. A že pro řadu soudců jsou vlastně tyhle ty trestné činy něco mnohem méně významného, než je třeba trestní čin krácení DPH nebo neodvádění pojistného a odvodu za zaměstnance, protože za to jsou mnohdy mnohem přísnější tresty, než za znásilnění nebo dokonce i za znásilnění dítěte. A vlastně prvním je tady možnost mluvit o tom s těmi soudci, ale jestli jste byli svědky třeba té naší konference v Senátu, tak my jsme obestali každého soudce v České republice, každého státního zástupce v České republice. Všechny jsme zvali na tu konferenci. Byly tam dva. Celé České republiky. Takže tady vůbec není zájem ze strany soudců a státních zástupců vlastně o tom debatovat, protože oni jsou nezávislí a mají pocit, že vlastně tím mluvíme do jejich práce, což mají samozřejmě pravdu. Ale my si myslíme, že do toho mluvíme zcela oprávněně, protože ta věc vypadá tak, jak vypadá. No a potom je druhá věc a to je vlastně ten tlak, který je potřeba vytvářet vaším prostřednictvím, to znamená z dola na politiky a na soudy. A proto vlastně my zveřejňujeme ty rozsudky, proto děláme debaty, jako je tahle, proto já mívám debaty na školách a v různých nemocnicích a podobně, protože dokud se o tom problému nebude mluvit a lidi nezačnou vytvářet ten tlak, tak prostě žádná změna nevznikne. Je to dobře vidět třeba v Itálii a ve Španělsku, kdy rozhodnutí soudů ve věcech sexualizovaného násilí byla medializována a tam vyšly do ulic opravdu stovky tisíc lidí, což bohužel si nemyslím, že by se v České republice stalo, ale tam dosáhli právě změnu
v některých ustanovení zákona a v některých případech tedy i změny konkrétních rozsudků, protože třeba ve známém případu z Pamplony, tak tam se jednalo o to, že původně byli odsouzeni pachatelé za to, že vlastně zneužili 14-letou dívku a byl to jako pohlavní zneužití a nikoliv znásilnění a odůvodnění bylo, že ona se nebránila. A po těch obrovských demonstracích a vlastně potom, co se do věci vložili odborníci a viktimologové, tak bylo zjevné, že 14-letá dívka se prostě gengu neubrání, že nemá smysl, aby se bránila. A bylo to změněno na znásilnění. Takže proto my vlastně doufáme v to, že ta podpora, kterou máme ze spodu, je velmi masivní. O beztrestu se začalo mluvit v podstatě i hned po jeho založení. Byla tam velká účast na našem pochodu, který teda chceme zopakovat někdy na podzim. Samozřejmě je ta veliká dárcovská iniciativa a plus máme velký počet sdílení, ale i citací nejen na sociálních sítích, ale právě třeba i ve sněmovně, v odborných kruzích a podobně mezi politiky. A tady prostě my věříme tomu, že ten tlak musí být. No a ta třetí věc, která je tady zásadní pro tuhletu možnou změnu, je, aby jsme o tom vůbec mohli mluvit, tak musíme vědět, co se děje. Já v současné době tedy vedu celou jednu skupinu spolupracovníků bez trestu, která oslovuje soudy, zpracovává ty rozsudky, analyzuje a dává je na web. A kdybychom měli funkční databázy soudních rozhodnutí v trestních věcech, ve které by se dalo vyhledávat jaksi kvalitativně i kvantitativně, tak by tady k těm věcem mělo přístup mnohem víc lidí. Dnes třeba vůbec není přístup k hromadným informacím o trestání. Dělá se to složitě přes 106, to znamená ten zákon o svobodném přístupu k informacím. Trvá to velmi dlouho, je na to potřeba velmi mnoho lidí. A navíc ministerstvo spravedlnosti teď už opět změnilo záměr publikace rozsudků. Ještě minulý a předminulý rok říkali, že se budou publikovat všechna trestní rozhodnutí. Sice neříkali, jakým způsobem, to znamenalo to vyhledávání. Tam bylo velmi komplikované a složité a náročné, ale aspoň se ty rozsudky měly zveřejňovat. Nicméně před 14 dny opět ministerstvo tedy zveřejnilo plánovanou změnu a to, že se budou v trestních rozsudcích zveřejňovat pouze rozsudky týkající se úplatkářství a podplácení. To znamená, že tyhle se trestné činy znásilnění, pohlavního zneužívání, týrání osob žijící ve společném obydlí a sexuálního nátlaku a podobných trestných činů, o kterých nám tady jde, tak se vůbec nemají zveřejňovat, což znamená v podstatě nulovou kontrolu veřejnosti nad tím, jakým způsobem probíhá trestání těchto věcí. A to je obrovský krok zpátky a bez trestu rozhodně vlastně se snaží tady o tu změnu, aby ta databáze byla přístupná a aby se ní dalo vyhledávat takovým způsobem, aby byla i použitelná. Tak, pak máme tady dotaz Petra. Byl jsem v Senátu na diskuzi a podle informací, které tam zazněly od přednášejícího pana soudce, tak soudcům zákon ukládá povinnost se vzdělávat. Zákon ukládá povinnost. Není to prostě neplnění pracovních povinností, pokud teda nechodí a neúčastní se, předpokládám, no, těch věcí. Oni se můžou vzdělávat samostudiem, dokonce na to mají i příspěvky. To znamená, že když si zakoupí nějakou literaturu, tak už nikdo nemůže jako zkoušet to, jestli si to přečetli nebo ne, nebo jestli se vzdělali na nějakém školení a podobně. Jim prostě stačí, oni mají tu obecnou povinnost se vzdělávat a ještě ta povinnost je opravdu velmi obecná, takže tam není vůbec sděleno, jakým způsobem, jak často by se měla vzdělávat, v jakém rozsahu a v jakých oblastech. To znamená, že je to v podstatě taková proklamace, která není žádným způsobem vykonatelná. Tak pak máme tady dotaz od Marie. Neuvažuje se v rámci trestního práva s oběťmi trestných činů o zavedení forenzního sociálního pracovníka, který by u soudu spolupracoval i s obětí, nebo je to v plenkách, či to neexistuje včera vůbec? V České republice nic takového není. My teda máme některé soudní sociální pracovníky, což je novinka několika posledních let, je jich málo a ty jsou součástí interdisciplinárních týmů na soudech, ale jsou používány v rámci opatrovnických kauz, nikoli v rámci trestních kauz. Tak pak máme tady dotaz od Reginy, co je k tomu vede, ale bohužel není zjištitelné, k jakému dotazu nebo části toho, na co si odpovídala, to je. Takže uvidíme, třeba Regina to ještě více upřesní.
A případně můžeš třeba zmínit, co teďka plánujeme do budoucna v příštích měsících, kromě pochodu, který jsi zmiňovala a tak dále? Tak, my máme v plánu ten pochod, na který doufám, že všech 30, co nás tady je, přijdete a že se vezmete taky další lidi, protože na ten minulý pochod vás přišlo 1300, což je skvělý. A chtěli bychom si to zopakovat. Přemýšlíme, jestli náhodou ještě ten pochod nerozšířit i třeba do jiných měst, ale zase ho nechceme ředit, takže ještě uvidíme, máme to naplánováno někdy na říjen. Takže tady by měl být pochod. Potom máme v úmyslu pořádat za spolupráci britské a kanadské ambasády, nebo s britskou a kanadskou ambasádou spolupořádání kulatých stolů právě pro soudce a zástupce justice. Tam by se měl vlastně řešit to, jakým způsobem dosáhli v Kanadě a v Anglii toho, že tam mají povinné vzdělávání, ty mandatory judicial trainings pro soudce. Protože oni vlastně nás chtějí, jakoby, tam chtějí ukázat, jak to tam u nich vzniklo, jak dlouho to trvalo, jak ten proces byl komplikovaný a podobně. Takže to budeme taky pořádat. A největší cíl, na který jsme vlastně vybírali ty peníze, ten milion první, na který se nám podařilo vybrat, tak ten je vlastně na natočení videí. Budou takové krátké spoty ve velmi dobré kvalitě, které budou vizualizovat jednotlivé rozsudky, které my zveřejňujeme a budou právě sloužit k tomu, aby se rozšířilo mezi lidi, protože prostě bohužel je to tak, že málo kdo si co přečte, ale ten vizuální zásah je veliký a má cenu a má sdílení. A chceme, aby vlastně ty rozsudky podpořily tu veřejnou debatu a ten bod 2, ten tlak ze spoda, o kterém jsme mluvili, to znamená ten tlak veřejnosti. Takže to máme teď v plánu. Tak, od Reginy to máme konečně doplněné. K té změně ve zveřejňování myslela teda. Co vede ke změně ve zveřejňování? No, netuším, já jsem to četla jenom v rámci zpráv, že ministerstvo chce udělat tady tu úpravu. Pak tady máme nějaké názory od Petra, nicméně to je pak asi na následné přečtení, že jsou v problematice znásilnění slyšet jen ženy a že jsou brány za feministky a že, což navazuje asi na předešlou připomínku, která se týkala, že by v tomto tématu, nebo že by mělo být spolupracované více s muži a mužskými organizacemi. Takže předpokládám. No, máme tady Matěje Kračmera, který už tady sedí, tak ten nový člen, nový člen bez trestu, který vlastně bude členem přímo i zapsaným v rejstřících. A Matěj je se mnou v mém týmu a do budoucna možná povede jeden z týmů. A tak zrovna Matěj jako chlape tady máme. I když je pravdou, že my jsme to zakládali jako ženy, protože se nám prostě žádný muž na začátku nepřihlásil, i když jsme činili veřejnou výzvu. Takže tak to je. Určitě to není ani pravda, že by jenom se o téma zajímaly ženy a spolupracovali jsme jenom s ženami. V našich týmech je spousta mužů, o tématu mluví spousta mužů a sdílejí nás, takže... My máme velkou podporu, to bylo vidět i na tom seznamu dárců bez trestu. My jsme měli velkou podporu mezi muži, měli jsme tam hodně dárců a podobně. A já teda ještě bych se, jako mě nevadí, že mě lidi berou jako feministku, protože já jsem feministka, takže to je jako úplně v pořádku. A bych řekla, že prostě kdo chce se tomu věnovat, tak se tomu věnuje. Tak pak je tady dotaz od Marie. Řešili jste někdy i kauzy týkající se groomingu či stalkingu na sociálních sítích? Jak se postupuje v tomto případě? My jako bez trestu takové věci neřešíme, protože bez trestu řeší vyloženě nízké tresty za ukládání sexualizovaného a domácího násilí. Takže to se odpovídám za sebe jako za hrdou. Ano, řešíme zejména v rámci šikany mezi dospívajícími, ale i třeba v rámci stalkingu ze strany bývalého partnera nebo bývalého manžela, takže to řeším v rámci své advokátní kanceláře. Tyto věci jsou řešitelné, nicméně naše trestní zákony jsou tady v tom dost jako opožděné a zejména tady nevnímají moc nebezpečnost takových trestných činů. Takže občas to dá trošku práci, ale většinou to řešitelné je.
žádný další konkrétní dotaz nám zatím nepřibyl. Takže ještě, kdyby si chtěla něco zmínit, co ještě tady třeba nezaznělo a je důležité pro debatu, jak pro osvětu. No, já bych chtěla zmínit, že na webu máme, kromě toho, že tam máme ty rozsudky, tak tam máme ještě takzvanou knowledge base. Můžete se podívat, to dělá zase jiné oddělení bez trestu, kterou vede naše spoluzakladatelka Kristýna Benešová, která teď dneska bohužel nemůže být z pracovních důvodů, akutních, velmi akutních. A tahle ta část bez trestu vlastně sbírá po celém internetu jak české, tak mezinárodní výzkumy k domácím a sexualizovanému násilí a jeho trestání. No, protože jsme nenašli jiné místo, kde by takhle ty výzkumy byly všechny na jednom místě. Takže my, když na nějaký takový narazíme, tak ho zveřejníme. Pokud byste na takové výzkumy narazili nebo o nich věděli, které my tam ještě nemáme, tak budeme velmi rádi, když nám je pošlete ke zveřejnění, protože samozřejmě nemůžeme obsáhnout úplně všechno. Máme e-mail info@beztrestu.cz, Pavlí, prosím tě, napiš ho do toho chatu, když tak. Budeme rádi, když nám pošlete nějaký výzkum, který třeba v té naší knowledge base nenajdete. Budeme rádi, když ji budete tu knowledge base používat, protože tam je docela zatím velká várka různých výzkumů, které jsou velmi důležité. No a potom tam máme ještě kromě dalšího, tak tam máme e-mail, na který se nám, takhle na ten e-mail se nám samozřejmě můžete ozvat, pokud byste z Beztrestu chtěli spolupracovat. Protože ono je to třeba tak, že nám se vždycky přihlásí spousta lidí, že by s námi chtěli spolupracovat třeba v tom mém týmu z těch rozsudků, zpracují dva, udělá jsem z toho špatně a odpadnou nám. Takže já mám třeba velkou spotřebu dobrovolníků na analyzování rozsudku. Takže pokud je tady někdo z vás minimální student práv od třetího ročníku výš a chtěli byste být v mém týmu, neváhejte se přihlásit, ale máme tady týmy projekťáky, máme tady týmy na sociální, tým na sociální sítě, máme samozřejmě nějaký ekonomický tým mám a hlavně důležitý teď bude ten tým, který řeší produkci těch videí. A asi poslední informace ze mě, za kterou bych se nadávala, kdybych ji neřekla, taky mimo jiné tam máme číslo transparentního účtu. Kdyby se vám zachtělo nám darovat nějaké peníze, samozřejmě vám můžeme dát k tomu potvrzení o daru, protože jsme neziskovkou, které si tu můžete odečítat z denní. A my sice teď máme na účtu 1 300 000, které směřují na ta videa a na pořádání konferencí, ale tady z těch peněz bychom třeba mohli zaplatit kvalifikovaného výzkumníka, který by nám pomáhal s rozborem situace trestání v Evropské unii, protože to je velmi komplikované a už jsme zjistili, že to je nad rámec nějakého běžného dobrovolnictví, nebo bychom z těchto peněz mohli platit třeba pomocníky v rámci, protože většina lidí pro nás dělá zadarmo třeba ta videa, ale to se týká jenom třeba herců, režisera a podobně, ale třeba střihači, osvětlovači a podobně, ty už za to platit chtějí. Takže to budeme třeba platit tady z těch peněz, které jsme vybrali. Samozřejmě tam jsou potom velké náklady na postprodukci, na energie a podobně. A nebo nám můžete přijít dělat svačináře. To klidně bude taky. Kde je číslo na tom účtu? To teď se teď číslo už tam ukládám. Číslo už ukládám přímo do chatu. Přímo číslo, super. Je to, jinak je to transparentní účet. Takže se na něj můžete podívat. Jde toho případně i na našich facebookových stránkách. Tak jo. Takže to je asi věc, kterou bych, jinak já bych vám chtěla moc poděkovat za podporu, protože když si vezmu, že my jsme vlastně jako bez trestu vznikli před rokem a dvouma měsícema a co se za tu dobu, pěkno dokonce, tak před rokem a měsícem a za tu dobu se nám podařily úplně neuvěřitelné věci a zahájili jsme spolupráce se spoustu skvělých lidí a hrozně moc nám pomáháte. A já bych tady to chtěla ocenit a doufám, že vás nesklameme a že nadále budete podporovat naši práci. Moc děkujeme. Tak jestli už nepřibude další dotaz, tak si myslím, že můžeme rozpustit. Všechno asi důležité dneska bylo řečeno. Pokud budete mít ještě nějaké dotazy, můžete určitě doplnit na sociálních sítích. My se vám pokusíme v co nejkratší době odpovědět. A moc vám všem děkujeme za účast. Děkujeme. Mějte se hezky a pěkný večer.